Takže. Kuklička je v autě a můžete se těšit na blízkou testovačku. Kolik stála? Kolik stála? A stála 899 korun. Což je celkem pěkná cena za stmívačku a uvidíme, co to umí, co to neumí a jestli se mi to bude chtít i rozlouskávat, možná by to byla škoda. Každopádně ji budu testovat na svařování COčkem, elektrodou a TIGem. Takže zdar.